OK, takže jsem už zjistila, takže jsem už zjistila, kolik stojí to pití. 30 korun. Takže oběd 110 korun. Jsem dávno doma, ale chtěla jsem se vám ozvat. Nevím vůbec, co se děje, jsem extrémně nasraná. Ještě musím počkat hodinu, než se to video uploaduje, pak na něj se podívám, asi vám ho nebudu sdílet ani do WhatsApp kanálu, prostě nevím. Proč? Jdu spát, už na to nemám, no dobrý. Dořeším to zítra a uvidíme. OK, good night. První hodina příroďák a supl. Je mi extrémní teplo a není mi dobře. Umírám. Už chci domů. O cholera, czy to Freddy Fazbear? Já už chci být doma. Pak vám vše řeknu, ale teď nemůžu. Teď půjdeme na hájinku zpátky a vyzvede mě strejda. Konečně jsme vyšli z lesa, nevím, kde jsme. Je mi hrozná zima. Konečně pojedu domů. Trošku jsem si upravila věci na kanálu a jdu si dát prášky a jdu spát. I když je mi blbě, nějaký ten self-care time potřebuji. Banány s nastrouhaným melounem, pokapaný medem a udělala jsem si skincare, mám teďka hezký glowy pleť. A jinak toto je svačinka. Dobré ráno, teďka jsem si dodělala snídani a jdu jíst tady hezky na balkónku, protože je mega pěkně. Tak. Hrála jsem Minecraft a trošku si uklidila pokoj. Je tu sousedka a teďka se učím. Ozývám se z budoucnosti, jsem už dávno v partu 12, ale chtěla jsem vám říct, že tady toto video už ukončujeme, tady toto part 8. Zapomněla jsem natočit konec, ano, proto to točím teď, protože se to teďka edituje. No nic, doufám, že se vám video líbilo, přijde mi to, když jsem se koukala na ty klipy, že jako je to krátký, tak uvidíme. Bye, vidíme se v 9.